Zdravím všechny, mé jméno je Houbičkář a já vás vidím u dalšího videa z Pixelmonu. Dneska je to zase něco nový, něco dalšího, nějaký další díl. Už ani nevím kolikátý, možná 13. Lidi, abych pravdu řekl, tak jsem dneska tak trošku nepřipraven, ale snad to dneska dáme. Jak si můžete všimnout, tak já už tady mám kde ninju. A je to Ashgar Ninja, konečně se mi podařilo jí chytit. Chytal jsem jí pořád stejně, jako jsem ukazoval. Nevím, jestli to má nějaký vliv na to, jestli je den nebo noc, to jsem nějak nezjistil, ale myslím si, že jsem jí chytil ve dne. Ale nejsem si jistý stoprocentně, takže tak, každopádně máme samozřejmě mega evoluci, jako až to Ashgar Ninja. A je úplně nádherná. Každopádně, kdybyste se ptali na IVSka, tak 65% není úplně nejhorší. Dobrý je, že má na speed 31. A co se týče natury, tak je to Adamant, což je jedna z nejlepších pro Ninju. Takhle, jako jedna z nejlepších. Jakoby jsou dvě, myslím, nejlepší na Ashgar Ninju. A to Jolly a Adamant. Možná i Timid a Modest, ale na ty já nehraju, protože já hraju Greninju hlavně na psychical útoky, hlavně na ten Water Shuriken, protože ten je prostě nejrychlejší, jo. Prostě ty psychical útoky jsou prostě nejrychlejší než ten speciál, prostě také to je, no. Hlavně u tady tohohle Parchanta rychlýho. Možná si ho přendám na Shiny, ale to ještě nevím. Já jsem ještě taky přemýšlel, že bych hledal další Ashgar Ninja, aby jsem si nachytal jich co nejvíc, třeba nějaký prodal a podobně, protože tady to tak prostě 65% mi přijde trošku málo, jako chápeme se. Tak každopádně, co jsem to chtěl, jo, byly přidaný nový kity pro nás jako pro Omegu, když si dám lomeno kit s. Tak já už tady mám právě vybraný Omega 1 zase. Konečně bylo něco novýho přidaného. A co nám to dalo? Dalo nám to nějaký náhodný shiny a náhodnou legendu. Paráda. Každopádně si můžete všimnout, že tady sbírám Pokéhan tokeny. A to na co, že jo? Na, samozřejmě na další legendár, tady tu náhodnou legendu. Samozřejmě taky sbírám tady ty platy, abych měl Arceuse, doufám, že mi teďka nepadne z té náhodné legendy Arceus. To by bylo docela bad. Každopádně, co ještě se tady taky změnilo, tak to, že tady v tomhle tom domě, tak bydlel člověk jménem Lilek. Ten člověk už tady nebydlí. Chtěl bych tím říct i panu Lilkovi, promiň, ale okolnosti rozhodly, že jsem tě musel odebrat tady z toho claimu a už se semka nemůžeš vrátit. Důvod byl ten, že jsi zamykal jiný čestky, jako je například na ty aprikorny, tady ta čestka. A já jsem řekl, že prostě nebudeš zamykat nic jinýho, že jo? Jako, když přijdeš tady do mýho claimu, tak jsem si myslel, že si zamkneš prostě truhly jen u sebe. A ne, že budeš sakra zamykat někde jinde i truhly. OK, fajn, tohle jsme vyřešili. Každopádně, co jsem to, jo. Zamykání čestek bylo zrušený, bylo to úplně totálně zrušený. Protože se to dalo jednoduše obcházet a to tím, že držíte shift a otevřete prostě česku a ono se vám samo otevře, bez toho aniž byste na ní měli prostě zámek, takže zámky byly zrušený, teď už prostě je to udělaný tak, že prostě do tady toho claimu, tak se dostane jenom člověk, který v něm je. Takže když si uděláte claim, tak do něj ostatní nemůžou se ani teleportovat, ani chodit. Prostě nemůžou, je to zakázaný, prostě zakázaný move v celém trustu, prostě v celém claimu. Což asi taky vyvodí o tom, že všechny důležité věci, jelikož tady mám nějaký nájemníky vevnitř, tak všechny důležité věci mám tady. Samozřejmě tady mám i nějaký
Megastony jako Tyranitarid, Charizarid Y a Kameruptite. Takže dobrý. A další, co jsem ještě tak nějak jakoby si zahrál, tak tady mám dokonce Charmandra, což je Jolly. Cože, počkej, on je Jolly? Oh damn. Tak to je dobrý na X-ko, ale ne na Y-ko. Sakra. Ještě by to chtělo Timida. OK. Každopádně jsem začal tak nějak si vybírat poké podle toho, v jaký generaci se objevuje a tak dále a tak dále. A začínám si tak nějak jakože třídit do toho sběračského modu. Ano, budu od teď velký sběratel, jo. Hej, mám nějaký další, jo, to je jedno. A dneska si teda otevřeme hlavně ty shiny pokémony a legendu. Legendu si necháme na potom. Tyjo, jdeme na to. Ty shiny, ty budou zajímavý určitě. Oh, počkat, cože? Lidi, Haxorus? To je pěkný pokémon, ale na to na mě docela štve. Skrefty, tak tohle je hodně pěkný v té shiny verzi. A Frogadier, no to si děláte srandu. My budeme mít normálně zase shiny Greninju. Škoda, že ne Ash Greninju, to by bylo jiný. To by byl jiný terno. OK, takže Frogadier. Skrefty. Ta zelená tomu, to je úplně neskutečný. To je úplně dokonale zhulený tady to. To je prostě zhulený pankáč tohleto. To je jasný zhulený pankáč tohle. Úplně jasný. Ten vypadá úplně jako já, vole. OK. A Haxorus, ten je taky úplně nádherný. No jo, ty krasavče. No jo, a jdeme na tu legendu, to jsem hrozně zvědavý, co nám padne. Doufám, že něco pořádného. Tak pojď. Ah, Kobalion, really, Kobalion, jako vážně. Škoda, že rovnou není i shiny, nebo něco takového. Kobalion, vážně mi padne Kobalion, takováhle s prominutím tak. Bože. Zrovna Kobalion. Proč jsem řekl to zprosté slovíčko, je to proto, že je železnej. Samozřejmě, ale železnej. A já železný pokémony nehraju. Proč mi tohle děláš? Boost attack stat when is hit by dark type move. Jasně, takže když jsme trefený dark type movem, tak máme boostnutý attack. To je dobrý, kdybychom měli ale taky něco na attack. Naturu. Krucinál. Oh, OK, tady máme Close Combat, hodně silný útok, Metal Burst, úplně k ničemu, Quick Attack, úplně k ničemu a Sword Dance, no aspoň něco, Ale ten nám zvýší jenom attack, já potřebuji rychlost, sakra. To bych chtěl něco jako Dragon Dance, no, OK. První legenda, nebudeme přece říkat jako, že je to k ničemu, i když je to k ničemu, ale to nevadí. Každopádně jsem se taky trošku tady pohnul zase s tou stavbičkou, už tady máme střechy nějaký a tady ze zadu vyplněno. To je asi jakoby naposled, co to vidíte, nedostavěný. Protože příště už to snad bude dostavený. Doufám, že si na to vzpomenu, že to dodržím a dostavím to. Protože jo, abych to dostavil, tak si musím zapnout dva Minecrafty. Jeden tady pixelmonovej a druhý ze singlu, kde to mám postavený. Protože všechny fotky, nebo nemám všechny, takhle, nemám úplně všechny fotky, který bych potřeboval na to, abych zjistil každou záhybu prostě v té hře, jakoby v tady té stavbě. Kdy vyjde nové video, ty zrovna ho natáčím. OK. Každopádně jsem taky zjistil, jak najít nějakou mega evoluci.
nějakého, nebo nějakého bose, či snad mega bose, tak. Je nás tady docela dost na serveru, takže to nebude úplně lehký, ale když zajdeme na home, ne, počkat, homes, tak, já bych tady někde měl mít Extreme Hills plus, tak, tady semka potřebuji jít. Našel jsem si tady takovýhle úplně nádherný místo s Pokémonama. A je to úplně jednoduchý, jak najít mega evoluci, nebo nějakýho bose, nebo nějakýho mega bose, respektive, no, jak je to na vás, jak tomu budete říkat. Každopádně, pardon, vydržte, on mi tady zase hlásí něco, výborný. Říkejte si tomu, jak chcete, ale jak to prostě najít, je to úplně jednoduchý, ale přitom složitý. Jde o to, že vlastně je na serveru hodně lidí, co si budem říkat, je tady hodně lidí, fakt hodně, bych je nejradši všechny pokikoval na tu chvilku, než bych dotočil tohleto video, jako. Protože to bude trvat díl, o to díl, výborný, co se mi tady zase spouští, furt se mi tady spouští něco s antivirem, nevím. No, to mě štve tohleto. Každopádně, jak získat tady tu mega evoluci, nebo nějakou tu, je to hrozně jednoduchý, přitom složitý. Na serveru je hodně lidí a to je problém. To je problém se spavnováním tady, kde teďka jsem. Já vlastně, když se teďka nebudu hejbat, nebo spíš budu se minimálně hejbat, budu tady jen takhle třeba málo chodit, prostě na jednom místě, když budu, tak se kolem mě bude spavnovat hodně Pokémonů. A tímhle s tím způsobem, já si počkám, já si třeba zajdu tady takhle na Facebook, teďka koukám na Facebooku, na mobilu, jo, mimochodem. Rovnou si dám i odtah, ale když už jsem u toho, takže odeslat, výborný, máme odtah. Takže já se to dám rovnou do toho, do baťušku, výborně, máme už skoro z 2 staky. Jinak za legendu je asi 5 staků, jo, takže to budu mít asi tak, do 2 týdnů bych mohl mít další legendu, proč sakra ne. To bych mohl, mačkat, moment, když se tak podívám, Kitty, Omega můžu za 6 dní, nevím, ale co z ní, budu 15 tý Omega už, já nevím, ono to bylo nějak předělávaný, já nevím, jestli je z toho ta legenda, nebo to bylo z toho Omega 1, každopádně. Já teďka můžu, říkám, jít na Facebook, něco si dělat, můžu tady i afkovat klidně, že jo. No a sem tam jednou za čas prostě se rozhlédnu, kouknu, nevidím žádnou mega evoluci, nic, a jdu zase afk, že jo, na chvilku. Ale nesmí mě to hlavně kiknout ze serveru, na to hlavně bacha, jo. A nejlepší na takovýhle to čekání je v noci. A víte proč? Protože tady nikdo není. Vidíš, máme největší procentní šanci na to, že se nám tady spavne právě ta mega evoluce. Nevím, jak je to se spavnování legend, protože jsem ještě neviděl na serveru, že by se spavla legenda. Opravdu jsem tady ještě neviděl, že by se napsalo Legendary has spavne. Toto jsem opravdu ještě neviděl, jo? Takže nevím, jak to tady přesně je s tím spavnováním. Ale když tady takhle budeme čekat. Vážně z další, tyjo, Houbička má stream. Nemám stream, mluvil jsem o streamu, ty vole, před dvouma videma, počkat, desátým videu Pixel Moon jsem o tom mluvil, o streamech, jo, takže tam se na to podívejte. Každopádně, my takhle teda budeme tady teďka čekat. A budeme čekat, až se spavne nějaká ta mega evoluce. Budeme prostě afkovat. Já se tady kouknu na Facebook, na mobil, prostě budu si přehrávat nějaký videa, či nějaký seriál se třeba pustím. A jakmile se něco spavne, tak se hnedka vrátím a budeme s tím bojovat. Já bych vlastně si mohl taky rovnou i dát nějaký ty poké, nějaký jiný. Takže tady dám ty 3 shiny. A vemu si na to pomoc od Venusaura. Tady máme Zanguse, Drepiona, Talonflame a
Kde je ta Ashgrenin? Ashgrenin tady mám, počkat, tak Kobalion. A pryč, tady je Bisharp. Bisharp má taky level 100. Tak, výborný. Bisharp je prostě jeden z mých, jakože, top siláků, hovaďáků. Tak, koukneme, je tady něco, spavlo se tady něco, nic nevidím. Já si možná zvětším ještě render distance, když jsem u toho. Dáme si to tak na 10, 12, dáme si to na 12. Tak. Výborný, tak. No a já jdu teda na chvilku pryč. Za chvilku jsem zpátky. OK, jsem tady už něco přes hodinu a pořád se žádná mega evoluce nespavla. Je to tím, že tady je tuna lidí. Stopro je to tím, protože čím víc lidí je na vlastně jakoby na Pokémon světě, nebo celkově na serveru, tím menší máme procento šance, aby se spavila ta mega evoluce. Tudíž, jak říkám, nejlepší na to, aby se spavila mega evoluce. Co? Tady někde loot? Co jsem to viděl? Ne? Moment. Nejlepší šance na to, aby se spavla mega evoluce, je když... Moment. Tady je. Protein, dobrý. Nejlepší šance, aby se spavla ta mega evoluce, je, když tady nikdo není. Takže řekněme, že jsem tady včera hrál s jedním týpkem, Liorem, a byli jsme tady dva na servery, jenom my dva prostě v noci, že jo? A našli jsme spoustu mega evolucí. Když teda třeba tady budu hrát sám, třeba někdy ráno kolem 3 hodiny, tady už nikdo třeba není, tak tady budu hrát a najdu, řekněme, každou půl hodinu nebo každou hodinu se mi tady spavne mega evoluce. Proč sakra ne? Tohle se normálně děje. Ale jelikož tady je spousta lidí, tak nemáme moc velký šance na to, že bychom nějakou tu mega evoluci našli. To bych tady opravdu musel strávit, já nevím, 2-3 hodinky, než by se něco spavlo. Jestli vůbec. Tak. Každopádně, jsem si nachytal nějaké ještě další poky. A jsem tak nějak připraven. Začneme nějakou tu challenge, jakoby sběračskou challenge. Když dáme Ičko, tak bych chtěl vlastně vyplnit celý tady ten Pokédex, celých 664 Pokémonů. Počkej, ono jí bude víc. 721 Pokémonů. A doufám, že je všechny získáme. Všechny 721 Pokémonů chci získat, zaplnit celý Pokédex a všechny mít v PCčku. Což znamená, že budu potřebovat hlavně teďka Squirtla získat, aby se mi odemkl další, a to 7. A pak další a další. Já se musím najít na internetu, jak jsou vyskládaný, jakože postupně, abych získal vlastně úplně všechny. To bude chvilku trvat. To OK. No každopádně, ale pro dnešek to prdím, protože za nějakých 20 minut jdu do práce, takže sorry, jako nemám tolik času teďka, dneska. A nechám to na příště, tady mám dokonce nějakého tradera. Jako vážně? Ne. I když počkej. Given Pokémon. Looking for... Já teďka nevím... Jo, aha, takže my mu dáme Bisharpa, on nám dá Jigglypuffa. A Jigglypuffa nemám, takže já bych možná chtěl... Tak moment. Jsem lomeno PC. Já někde jsem tady měl Bisharpa. Jednoho.
No, kde pa je? Tady je Bisharp. Ne, to je ten můj, ale já hledám ještě jinýho, sakra. Bisharpe, tady je Bisharp. Seš adamant. Počkej, a ten můj je co? Relaxet. Aha. OK. Moment, já se škouknu. Ne, tebe nechci. Tebe chci. Lomeno Ives. Ne. Lomeno Ives 1. 43. Jo, tak tebe můžu prodat. Pojď hele. Dej mi. You want like to trade your Bisharp for my Jigglypuff? Yes. OK. Máme Jigglypuffa. Což je vlastně další Pokémon z první generace, který ho potřebujeme. Což je paráda. Najdu si jinýho Bisharpa. OK. OK, OK. Dobrý. Každopádně to bude všechno pro dnešní video. Já doufám, že se vám video líbilo. O, další Absol. Pojď sem. Já chci Absola. Absol je nádherný. Úplně se mi hrozně líbí a... je to dobrý Pokémon na chytání ostatních poké, stejně jako Zangus tady, že jo? Každopádně, jak říkám, tohle bude asi už všechno pro dnešní video. Pokud se video líbilo, můžete dát like. Jo. Pokud... třeba napište nějaký dobrý komentář, jako vždycky, že jo? Máme Absola, paráda. Každopádně se mějte krásně. A já se na vás budu těšit zase u dalšího videa, který nevím opravdu, kdy vyjde, protože poslední dobou fakt nemám čas, ale od příštího roku se to vážně změní. Slibuju. Na český skautský. Mějte se krásně, houbičky s vámi a zatím čus.